Nejznámější hity v českém znění s Michaelem na Kissu. Posloucháte nejznámější hity v českém znění a my se tady za malý okamžik pokusíme opět splnit nějaké to přáníčko Kysáku. Přátelé, dneska to je velmi těžký song, protože to zpívá velmi nádherná zpěvačka, krásná zpěvačka, která v roce 2021 s tím vystřelila do všech hitparád, kisparád a po celém světě mega velký úspěch. Minely Rampampam. Zasáhl si mě zatraceně dobře, rampampam. Zasáhl si mě, pak si mě dostal a já jsem sakra rampampam. Vidím spokojenost ve tvých očích, rampampam. Milovala jsem tě a věřila jsem ti tak moc, tak proč, oh proč, oh proč? Zlato, vidím, na co ho myslíš, vidím. Snažíš se najít další lež pro mě. A když se na ní ptám, a když se na ní ptám, skrýváš se přede mnou, matoucí myšlenky a tajemství, vidím, naše láska byla jen fantazií. Pro mě hrál jsi se mnou jako nikdo, když jsi pro mě byl vším. Zasáhl jsi mě zatraceně dobře, rampampam. Zasáhl jsi mě, pak jsi mě dostal sakra, rampampam. Vidím spokojenost ve tvých očích, rampampam. Milovala jsem tě a věřila jsem ti tak moc, tak proč, oh, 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 proč? To asi stačí, že? Michal Kavalčík. Každý všední den od 10 do 2. Na Rádiu Kiss.